ano, protože to musí se dostávat. Vám nepřipadá divné, že dneska to vyleze, že ne ke mně normálně. Aby se vrtě ti psem. Ježko, joči. Co jako? To tady dlouho nebylo, ne? Píčo, vole, skurvená, vole, už tobě nebudu jezdit, vole, nikdy. Co jsem proved? Jo, co ty jsi proved? Ha, no, tak se podívej, vole. Zajebanci, skurvení. Jakože vet. Jakože really, jo? Ty krávo. Zasranej Babiš, vole. Skurvený Kalousek, zasraný imigranti, ty vole. Vole. Debilní, vole. EET, vole. Všechno může, vole. Skurvení registrační pokladny, vole. Piči, vole. Skurvený dotace. Vyjebaná vláda, vole. Vole, doma jsem se rozhodl. Jestli já si začnu zajímat o politiku, vole. Mám takový srandy, ty vám si užijou, ty vole. Víš, já jsem se poránu taky nasmál, ty vole. Ale jako, je to takový painful trošku spíš. Jako, našeho pana ministra, jako nemenovanýho, má nádhernou vlastnost, které já jsem používal celou střední školu, jo, když mě chytli s drogama. Zapírat, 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 když to praskne, tak zapírat. Right. That's right. No takže se, vole, co musíš udělat, vole, aby ses mohl zajímat o politiku, vole, musíš naběhnout do trafiky, vole, říct jim, pani, dejte mi tu největší píčovinu, kterou tu máte, že jo. Že pani, vole, je úplně jasně, ty vole, šáhne pro tuhle věc. Storm, vole. Red Storm, červená bouře, vole. To je strašný torture device, tohle. To má taky, vole, Andrej, to je to. Ale nevím, asi ne. Ale no, spoura proti Zemanovi, vole. Aha. Jako každý týden, že jo? No. Se furt mě nebouří proti Zemanovi. A ta elfka, vole, ta má taky úplně určitě jasný přehled. Je to elka? To je týpek, kámo. Jo, aby se ukázalo, jako, že v naší zemi je fakt dobře, tak tady dostaneš, vole, tiket, vole, zdarma, vole. Ne, ne. Se tři, vole, pro nové zákazníky kredit zdarma 30 korun, 300 korun. Jako for real? Tak, a seš sell out. Pepe, čo? Jakože, počkej, what? Jakože to pošlo, že to pošlo 3 kilo, jo? Jako fakt, jo, je divný, ne? No jasný, ale musíš si to pak koupit každý týden bez tak, vole. Ach. Ty musíš si, vole, nejdřív si musíš koupit SIM kartu blesku, pak ji aktivovat, pak zase 9-místný kód, teď tě blesá 4-5, oba ten dostane 3 kila, pak je bonusový kredit, no jasně, no. Linka je spoplatněna dle tarifu, Tak co tu máme, ty vole? Babiš, takové svinstvo som nezažil. No ještě aby jo, ty vole. Nečekaný konflikt na Hradě. V přímém přenosu. Chovanec, klidně půjdu k výslechu, kdo by zbývá ty čuráku. A hele, Kalousek, lidsky Sobotku chápu, ale... Ale pokračování na staně 3. No ty vole. Pak tu máme se napínavý páteční bonus, že jo, vole, program, vole. No to... Libuše Šefránková a Jaromír Hanzlík. Kdo to kurva je? Ty jsi ještě živý? Zadej Libuše, porn.cz a určitě, vole, ti ukáže, kolik má v život čiště v sobě, holka života. Že bychom tam rupli, vole, Rule 34, ale to pak stejně nemůžeme použít. Fraška na Hradě, vole! Vole, to Zeman, vole, tam máchá, vole. Ty vole, s tou holí, to je. Randál, vole, on si myslí, že je, vole, nějaký Jedi asi, nebo něco. Postavte se, tamhle k tomu mikrofonu, tak a teď nám povězte o svojí demisi. No, jako ten grill tam chápu, jo, teďka to fakt jako roží, jo, nahoře tam, ale no. Grill, vole, za 120 kachlí? No jasný, to bude, vole, do Babiše taky kvalitka. Bude litina, určitě celý, ty vole. To nic, jdem dál, vole. Tu máme nahrávky, neslyšel jsem je.
ale podal jsem trestní oznámení. Pěkný, tak. Pěkný hovno, jenom dneska už je slyšel 4x, ty od rána. No a pod tím samozřejmě sbírejte body a pořiďte si nádobí Tefal se slevou 60%. 60%! Ty krávo, rád půjdu výslechu, ale Babiš ať si udělá pořádek doma. Takovou má doma chlíp, jo, má uklízečku, má uklízecí firmu, má, ale uklidovou teda. To je možný. Nemá doma bordel. A pod tím samozřejmě reklama, jo, jeho české, vole, máslo, vole, Pilsner Rukwell, který má Korejci, nebo to teďka má. Číňani, ne? Číňani, ty vole. A samozřejmě vepřová pečeně, vole, která, vole, viděla, vole, anabolika, ještě z vlaku, ještě, že to jelo kolem Polska, vole. Tak se to srazilo, že jo, vole, s touhle dodávkou plný, vole, těch chemických sraček, takže on to nakynulo, že jo. Původně to byla, vole, že jo, plec, vole, obyčejná prorostlá, vole, nervy, že toho anabolika, udělá se z toho pečeně, vole. Jo, prostě přijdeš do krámu, koupíš si 20 deka train v reku. www.velikonoce.albert.cz. A to, že jsou tu dnešní noviny, ty vole, tak Velikonoce už máme docela sebou, ne, bych řekl. Nebo ne. Kdo zabil mafiána v Bělu? Ty vole, takový knírač. Tohle je mafiánský bůh, ty vole. Ale to je fakt jako borec, ty vole. Takový randální, uši. Šumíte na mě, ty vole. Prostě to je člověk, se kterým se sejdeš poprvý a první, co ti řekne, já nejsem pedofil. To je první, co ti řekne, ani tě nepozdraví, prostě ti řekne, já nejsem pedofil. Tady ten ti řekne, ne, já neprodávám drogy. Tady ten ti řekne, co? Bo, není to, to je docela asi sympatiák tenhle. Není to Landa? Ne. Ne, není to Landa. Ale bude to nějaký fan asi. To je ten týpek, vole, ten nemá Ray-Ban Braille, takže nikoho nezajímá. To prostě, to je jasný, no. Hele, ale jsou nějaký syslisti. Vole. Vole! Ty prasknul koňový čurák, ty vole. Nějakýma sračkama, jak nějaký zasraný džungli, ty vole. KFCčko tu není, ty vole. Kurva, ty vole. Už tu není stánek, vole, s nápojem. Ty vole, jak země třetího světa. Seru na to, ty vole. Sračky. Šiši. Cože, jak se jezdí na spermy? Prostě, no jasný. Vole, minikolo, který mu se říká spermie, vole. Proč bys tomu... To nechápeš, proč prostě. Proč bys tomu pro všechno na světě říká spermie? Ty vole, tak tomu rovnou říkaj vajíčko, vole. Řekni vajíčko. Vajíčko. Nepřipomíná mi to, vole, ani jedno. Je to jenom trpně malý byčáklo. Býtak spadl do sklepa. To se zdává, vole. Ježišmarja, a ta šecka u toho umřela. A navíc, to bylo v Dobřanech, ty vole. Kdyby jsi mohl zajet občas. Magory. Tři mrtví děti, right? What? A 8 potratů. To zní jak volná nová pohádka. Se zda tři mrtvé děti a 8 potratů. Coming soon. Nyní 3D. VR. PG-13. Jak jako hlídat vaši nemoc? Prostě přijdeš do práce a dobrý den, mám tady vaši nemoc zavřenou tady v kumbále. A musím ji hlídat. Můžete si konečně vzít zpátky? Mě nebá hlídat vaši nemoc. Chápu. Vaší bude 8 a co z té nemoci vyroste, vole, rakovina? Right? V Dubném uhynula v Makově žijí. Ale vole, tak řeknu, že v Dubném, ne? V Dubném 28. dubna, ty vole, to je poezie ten blech, to je poezie. Jo, ale já vím, ale je to o tom, že uhynuli kačátka. Jo, kačátka. Víkendová nabídka, Kaufland, jo, vole. Pojď, věnečky, vole, zlaté, vole, Chocenský Max, jo. Chocenský Max, taky byste si řekli název filmu, hovno, on je to jogurt. Cyklon B, 88-90. Vlastně, Hitler mazal na prdel ještě, vole. Zpěvák Milan Drobný, závorka 72. Mě vždycky hrozně zajímalo, co to znamenají ty závorky, to je jako nějaký level, jako nějaký skill, nebo něco takového. Asi jo. No, takže zpěvák Milan Drobný, level 72, a jeho, snoubenka Dana, 60 level. 60 level. Takže se to furt nahrává. Ne. Prostě to snoubenka na levelu 60. Prostě skill 60. Uřídili si luxusní palác.
Ale jako na jakém levelu je ten palác, vole, to jako nepíšu. Ty vole, vypadá to jako high level palác docela. A pozor, pod tím je inzerce, kde pan Babiš drží v ruce dva vlaky, jo. Až takový je to, vole, mocnej Hulk, vole. Počkej. Už rok makám na vizi pro naši zemi. Pro naše děti, ty vole, ten kluk je taky poét, vole, velký, ty vole. Je to blázen, ty vole, takový ty rychlovlaky a všechny ty píčoviny, vole, se mají dostat nejdřív za 20 let, vole, k něčemu, jako. Tady láska jen pokvete, svatba je už na spadnutí. Takže to mám v píči. Ty vole, Andrej, vole. Srmy, vole. Samozřejmě, tady by čekal uprostřed blesku, by člověk čekal nějakou super pecku, jo. Co tu máš, vole? Sekačky. Rotační sekačky, jak já myslel, že jako rotač, jako vždycky nějak jako rotujou, jako. Skill top model mezi sekačkami. Každý bulvár musí být kurvy. Kurvy! Šéfovi zatajila svorbu. Super. Syný rozbil táli. To je auto, ne? Jo. Ne, to je nějaká skleněná suška, level 66. A jestli chcete říct svým dítěti nenávidím tě, dejte mu jméno Tadeáš. Sexy Iveta Blanarovičová. Level 53, jo. Na level 53 to zase není tak zlý. Zoufalý dejdar před začátkem MS. Pochopil, kdyby tam bylo napsáno PMS. Something's going on. Syn mu zasadil strom po smrti. No, a to mu dala radost teda. Právě včas. Turistická značka. Barevný fenomén Česka. To byl kebab. Fakt? Čum, vole. Zalej to tatarkou, ty vole. Ježiš, vysar se na ty ženský, vole. Víš, jak to je, vole. První dva roky, vole, to je takový čukání. Pak nejistota, a pak to jde stejně do prdele. Šéf svazu Miroslav Pelta byl v kauze dotací vyslýchá policií. Takhle ho skřípli. No, takhle vypadá, vole, v obličeji někoho, komu právě skřípli kule. Ale v jeho případě jsou tu zrovna melouny. Tady, vole, běží nějaký nagilovaný, vole, fotbalista, vole, zatkněte, vaňka! Pod tím samozřejmě nový ležák za studené chmeliny. Kuževet. Muž, který zabil Ivana Hlinku, začal nový život. Asi nějaká reinkarnation. Prostě ho upek, vole, sežral mu hlavu, ten zbytek má, vole, v mrazáku a vždycky, když, vole, si myslí, že už je na konci, vole, musí sežere, ty, vole, kus pínisu a on, vole, uíí. David Guetta. Stanis. Tělo ji už nepustí. Landová parťačka Koukalové musí ve level 26 letech ukončit kariéru. Letí za triumfem, nabuzená strýcová. Vypadá fakt nabuzeně, ty vole. Nabuzněně spíš bych řekl, ty vole. Ty král, tohle je docela drsný. Bratsky, ty král. Jo, uhořela květák, vole. Horoskopejš, jo? Co si to znamení? Senca. Cože? Cancer, jako rakovina. Jako rak, no. Jo, takhle. Fakt, vole, jsou to cancer. Jo, furt. Nedržkej, kde to je? Existuje to vůbec? Kde? Jo, tady to langusta. Jo. A vás tady jsem jistý, jestli to chceš slyšet, vole. Stále se potýkáte sami se sebou a moc nevíte. Co můžete za své dovednosti požadovat na trhu práce? Možná máte jen nedostatečné sebevědomí. A jinak nic? To je všechno, a pak už jenom tady. Pohoda, nic novýho. Ta kreveta tady, vole. Pohoda, nic novýho. Já jo. Co zač? Já jo. Začíná to slovem Venuše, vole. To zní sexy. Tak. Od nás, mimochodem, no, taková ta ryba, takový ten člověk, co má, vole, rybu místo penisu. Ten? Poutev. A? Jak se třou? What? Hele to, když, chápeš, Venuše působí blahodárně májově na vaše partnerství. Vše, co protějšek slíbí, pro vás taky udělá. Bude to ovšem s nějakým malým zpožděním, takže až bude štít, aby Foxman vynes odpadky, tak...
Jako jaký zpoždění je to? Jako buď to je to na, buď to je napřed, vole, nebo je hodně vzadu, ty vole. Musím si, vole, asi půl roku nešáhnout na ženskou, vole. Jo, v zásadě. Jo. Ty vole, ne, force blesku, vole, to mi nemůžeš udělat, kámo. Jak dopadlo rande s tou baletkou? Blbě, ona přišla odlíčená, já ji nepoznal. Prostě. A potom sdílíš ho na Facebooku nějaký slovenský citát, který prostě říká všem lidem kolem tebe, že všichni jsou idioti a čuráci, jenom ty jsi prostě skvělá procítěná osobnost. Takže, sovička versus tygr. Nerovný souboj. Stateční protiútok, ale... Chceš mi říct, že jasný, to je prostě článek, vole, o tom, jak se porvala sova, vole, s tygrem. No jasně. Epic fight. Level 200. Hele, blesk, to je tohle trochu tomu říkám, že HIV lze odstranit. Vagin. Blesk na to konečně přišel, jak to celý, vole, spáchá. Který Kanada stáhla z trhu, na etiketě deklarovali jen obvyklých 40. Čeho? Procent. No tak tam píšu procenta, ne, ty vole. Tam napíše tři tečky, vole, línej kokot, vole, nemůžu neptat se procenta. Vole, kolečko, vole, kozička, vole, hovno, kolečko, vole, čárička, vole, další kolečko, vole. No a vypadá to jako dvě kozičky, která byla právě předevčírem na operaci srdce, jo. Taky tady má, vole, čárečku, kozička, kozička, procento, úplně jasný, jako. Píče, vole. No, myslím, že s novinama jsme skončili, ne? Manželství mi zničil chlast, povídá Brad Pitt. Brede, chlast mi zničil život, ty vole, jsi na tom ještě dobře, vole. Víš, s tímhle fejsem? Týpek, vole, jsem krásný elf. Já jsem ti říkal, že to není typka. Říkal jsem ti to, kámo. Prostě i já bych ho vojil, ty vole. Dejte mě do klece s tady tím týpkem, aby jen 3 dny ho popíchám, vole. Když vlastně dejte mě do klece s čímkoliv, aby jen 3 dny ho popíchám, že jo. No i co, tímto se loučíme u naší relaci informační, že jo, samozřejmě. Ještě si možná zahrajeme nějaký randál. Ale zkute, že ano, my si tady teďka dáme špeka a necháme ho působit. Píčus. Piče!